S8 na hijacku. Race na kolik? 600. Tak koluje. Vypadá to, že Rob nepřijel moc jako zahazovat, takže hnedka do toho Rizu a kolu dává 3 bez Jack 9 offem. Nevím, jestli tohle je karta, kterou chcete hrát multiway out of position, ale LK by mohl tady se hrát dáma 10 suited. LK má dobrou ruku. To ne, že ne. A ten pod tím, že je tříbetnutý, tak už to docela zajímavé. Tříbet za 1200, asi LK jenom v klidu kolne. Check in the dark, no to je zajímavá karta. Další diamant, no Rob už tuší, že asi je to špatné. Tak teď tam ještě doskákala postupka, nejenom na dvojku, ale i na sedmičku. Elky žádá lehkou value za 4000, ale možná dostane plno tuk. Ne. Flash. I show you the cards because you're gonna show your cards anyway for streaming. Right? So.